Vítejte u podcastu Vyčerpaný, kde do detailu rozebíráme knížky, seriály a věci ze světa Zaklínače. Dneska máme na pořadu dne povídku s názvem Menší zlo. Je to tak? Je to tak. Zase, jako vždy, převyprávění nějaké klasické pohádky sapkovského stylem. Takže sex, brutalita a spoustu zápletek. Spoustu zápletek. Ale předtím, než se vrhneme na povídku, tak tady máme ještě takový renonc z minula, kdy jsme rozebírali povídku Zrnko pravdy a řešili jsme tam Ráraší kolo. My jsme říkali, že úplně nevíme, co je Ráraší kolo, abyste nám napsali do komentářů a tak se i stalo. A jelikož je to úplně dokonale popsaný, co tam bylo napsáno, tak já to s dovolením přečtu. Píše Mio Blue 3 a píše: Ráraší kolo neboli bílý kruh je útvar z rostlin nebo hub, který je podle pohanů bránou do jiných světů. Pokud ho člověk překročí, mohou se ztratit nebo pomátnout. Když má člověk štěstí, může je najít například v lese, protože některé houby vytvářejí kruhová mycelia a plodnice rostou na jejich okrajích. No to je super popsaný, no. Je pravda, že když jsme hledali Ráraší kolo, tak jsme nic nenašli, že jo. Ale kdybychom hledali bílý kruh, tak když jsem se pak koukal, tak to ti už najde přesně tady ten jev, který je vlastně docela jako známý, popsaný a častý. Takže až budu příště hledat houby v lese na podzim, tak třeba taky budeš koukat, aby jsem se nestratil. Cože ti tam říkali, že budeš prokletej? Nemůžu se ztratit nebo pomátnout, tak pomatený už jsem, ale taky by jsem se mohl ztratit. Takže něco jako zakopnutí o bludnej kořen. To je, aby se zbalí do lesa, viď? Prostě pohani měli jako... No, v sapkovského světě by jsem se bál vystrčit nos vlastně z chaty, protože tam, co nechcete, charakter, který nechcete být v sapkovského světě, je obyčejný člověk. Protože obyčejný člověk tam umírá na nemoci, na války, na monstra, jenom z blbýho rozmaru. Takže... Je pravda, že tohle není úplně fantasy svět, ve kterým bych si jako uměl představit žít. Asi ne. No někde na zámku třeba, pokud tam teda není striga, tak jako klidně. Tam otráví nebo... Jo, to je vlastně pravda. Dnešní povídce, tak tam se tráví velice často a velice hodně. Ale ještě jednou děkujeme za komentář a samozřejmě, když budeme říkat něco, co nebudeme vědět, nebo se vás budeme ptát, nebo i vy budete vědět, že máte jiný názor nebo jiný pohled, budete vědět něco, co my nevíme, tak nám dejte vědět. Jo, určitě rádi to zmíníme, jak tady ve videu, tak odepisujeme na komentáře. Je to super nějaká interakce, my se něco nového dozvíme, můžeme to tady zase dát dál a myslím si, že přesně o tom ten podcast chceme, aby byl, aby jsme si tu znalost toho zaklínačského světa rozšířili, vyčerpali společně. No ale na úvod už toho bylo dost a můžeme se vrhnout na povídku. Co musím říct, že hned na první stránce, v prvním odstavci, v začátku povídky, už mi hned zaujaly pár věcí. My jsme se o tom bavili mimo kameru, takže vím, že i tebe. Nad čím jsem přemýšlel, že my vidíme vlastně Geralta, který přijíždí do Plavikenu, do přímořského města, ale nepřijíždí sám nebo na koni, ale má za sebou osla, který mu veze nějakou trofej z monstra. A já si říkám, že my jsme vlastně jako pořádně neviděli nikdy Geralta s nějakým dalším zvířetem, s oslem. Že asi je na cestách díl. Určitě. Jo, je to... Jednak má osla, dobře, musel si jako koupit osla. To asi nebyl levný, co? Jo, tak levnější jak kůň, ale jednak říkáš, musel cestovat díl, druhak na tom, co na tom poveze zaklínač, buď zásoby na zimu, protože my víme, že je těsně před začátkem zimy, zaklínač má na pilno, na rychlo, aby stihnul projít nějakým průsmykem, než zapadne sněhem, aby nemusel zůstat v Blavikenu nebo v nějakých dalších městech. Takže myslím si, že tam by mohl mít i nějaký zásoby na zimu, pokud chce někde přezimovat, Kaer Morhen nebo něco
nebo někde takhle podobně. Co mě ale na tom zaujalo víc, že Zaklínač veze svoji trofej, jak si řekl, veze Kikimoru, ale on ji veze zabalenou v houních, nebo v houni ji veze zabalenou. A já už jsem poučený. Já už jsem zjistil, co je to houně. Když člověk má nějakou představu o tom, co by to mohlo být. Samozřejmě, jelikož Pepa je tady jako velice schopný larper. Tak už si zažil spoustu larpů. V houních. Tak já vám jenom pro představu ukážu, co je houně. Houně je tohlensto. Skvěle to hřeje, skvěle se v tom spí a proto nechápu, že Zaklínač má v tomto zabalenou. A z druhé strany, jasně, tady je to hůňatý, Jasně. a z druhé strany jako je vydělaná kůže, Je nebo... kůže, no, takhle. Tak třeba to má zabalená tady jako, víš, že to jako neprosákne. Ale ono to nasákne, to není jako, to nasákne tu krev, že jo? Jako proč by to Zaklínač dělal? Proč by něco balil do houní? Jako chápu, že si tam, třeba... má tam zbalený zaklínačský meč, ten stříbrnej. To už víme z povídky Zaklínač, že vlastně v houních vozí svůj meč, ale proč by do toho sakra balil nějakou kus mršiny? Třeba to byla stará houně. Jo, dobře. Jo, už smrděla jako Zaklínač, tak si říkal, tak už nemá cenu ani jako to čistit. Zabalíme do toho monstrum. Protože stejně by to asi vyhodil, ne? To už nevypereš z toho nějak. To nedostaneš. Jo, to... Navíc jako my nevíme, jaký složení má Kikimoří jako krev. No ale každopádně Kikimora tak je monstrum, který žije v blátě, v bahně. Jo, čistotný asi nebude. Čistotný nebude, vyšší jak člověk, má 4 dlouhé končetiny zakončený ostrýma drápama. A to je vlastně to, co vidíme vyset z pozatý houně. Z pozatý houně, jo. A víme, že ten osel je částečně od krve. A že je ale docela naložený. Což by jako, když se na tím zamyslíš, jestli tam veze jenom nějakou část té Kikimory jako právě trofej. To je pravda, že vlastně asi, jak si řekl, tu trofej, protože celou Kikimoru si myslím, že by na osla nenaložil. Ne, že by to ten osel podle mě neunes, osly jsou dokonalý tažný zvířata, ale spíš jako s ohledem na velikost. Že si máš pravdu. A nebo to bylo nějaký mládě. Možná by to mohlo být mládě a tam by to mohlo být, i když mohlo by to dávat význam, že to mládě, že Zaklínač potom tu Kikimoru nese mistru Irionovi a říká, aby prověřil, jestli v okolích není víc a tak dále. Jo, protože víme, že kde, podle sapkovského světa, že kde se usídlí Kikimory, většinou poblíž lidských sídel, tak tam je to pro lidi nebezpečné. Čím víc Kikimor tam je, že došlo i k případům, že když Kikimor bylo v místě hodně, tak lidi se museli odstěhovat, protože sami si s nima neporadili. To bylo v knížkách? Jo, to bylo v té encyklopedii. Takže můžeš říct, ano, bylo to v knížce, ano, bylo to v knížce, ale v této knížce to nebylo, samozřejmě. Jo, jako ale jako docela pěkný fun fact. Co si pamatuju, tak je to prostě takový pavoukovitá, ještěrovitá, divná věc. Dávám obrázek, jak to vypadá. Pravděpodobně to je nějaký vyzobrazení z her, protože jasně, v knížkách asi úplně namalovaný nemáme. No. Nemáme, ale tady víme, že žije v blátě. Jo. Každopádně obraz se přesouvá do Plavikenu, konkrétně do Foytství, k místnímu Foytovi Kaldemainovi. Jo, Foyt je starosta. Jo, Foyt, starosta, rychtář, Schulz, spíše to rychtář nebo Schulz, je to samý. Jo, ale je to nějaké místo držící, který tam vlastně určuje. Jsem se do dneška nezamyslel nad tím, co znamená slovo Schulz, takže teďka už vím, že je to rychtář nebo Foyt. To je všechno z němčiny, ne? Asi. S největší pravděpodobností, jo. Geralt se očividně s tím Foytem zná, s Kaldemainem, protože jakmile ho uvidí, tak poplácá mu po rameni, říká nazdar Geralte, ty jsi tady nebyl zase 2 roky, jak se máš? Pro Geralta je teda v ten moment důležitější, že přivezl teda tu Kikimoru, ukáže ji Foytovi a ten bohužel říká, že teda žádná odměna jako není na ní vypsaná, ačkoliv
že se v okolí ztráceli lidi. Přímo na tým, co to bylo, jak on to popsal? Náspu. Přímo na tom náspu, mimo hlavní cestu, ale nikdo v městě to neřešil, no. Což asi na to neměli fakt jako peníze, no. Nebo čas, nebo v té době se možná lidí ztrácelo hodně. To je dost možný, protože tam vlastně neřešili ani, že se tam ztráceli děti, že jo. Tak dětí bylo taky v tu dobu hodně, že jo. Jako Nebyla barevná televize, tak co by lidi doma jinak dělali? No, šli se podívat na popravu. To je pravda. Na napichování na kůl. Na napichování na kůl, kterýho tady bude taky požehnaně. Voigt Kaldemeier se ptá zaklínače, proč nejel po hlavní cestě. A tady je hezky vidět, jak to koreluje s tou předešlou povídkou. Jasně, tam ta návaznost. Ta návaznost, že zaklínač nejezdí po hlavních cestách, protože, jak jsme slyšeli v minulý povídce Zrnko pravdy, kde Geralt říkal, kdybych neprověřoval věci, co vidím, tak nemám ani pytel ovsa pro tebe, klepno. Jasně. Jo, takže tak vidíme, že on jezdí a on říká tady, že tomu Voigtovi, že na hlavních cestách si nevydělá. On říká, to je pravda. Takže jestli všichni místní chodili po hlavních cestách a někdy někdo jel mimo a ztratil se, tak asi tam smolík, no. tak smolík a jede se dál. Pobavilo mě, když se Geralt ptá Voigta, jak se jim tam žije a jestli náhodou tam nemají nějaký problémy, který by Geralt mohl za peníze vyřešit, tak padne tam věta šotci chčijou do mlíka už vlastně jenom málo, nebo nějak tak. Jsou šotci skuteční? A nebo to je nějaká jako alegorie na to, že jim skyslo mlíko? Dávalo by to smysl? Že by to mohlo být přirovnání, že šotka nevidí a skysne mlíko, může za to šotek? Obecně z nějakého slovanského folkloru šotci byli? Nebo domácí skříci. Ano. Domácí skříci, který podle toho, jestli se ctil nebo urazil, podle toho se vám mstili nebo vám pomáhali. To je pravda, to si pamatuju z pohádek, co jsem čítal jako hodně malej, tak jo. Nějak si musel vzít vejce od černého kohouta a v podpaží ho nosit, aby se ti narodil šotek. A samozřejmě jídlem bys ho měl počastovat a neměl bys dávat, neměl bys mu dělat nějaký příkoří, že ve chlévech nebo v nějakých pytlích s rachem nebo na hrušni. Byla jedna pohádka, když šotci žili na hrušni. Ale možná, jak říkáš, podle mě v sapkovském světě šotek neexistuje. Nikdy to nemáme jako potvrzený nějaký monstrum nebo nadpřirozenou věc. Ačkoliv proč asi ne? Proč ne, že jo? Protože víš co, na zaklinače si na ně nepozvou. Ne. Co by udělal? Nakopnu. Nic, navíc šotka se zbavíš tak, že... To zašlápneš. No, to asi tak lehký nebude, ale spíš, že... to musí stát čas omylem. Jako s malýma dětma nebo psama, že jo? Jo. Ne, tak já mám třeba problémy, že vždycky někam přijdu a tam mají malýho psa, třeba takhle velkýho a stejně velký dítě, fakt s ním mám problém, že omylem vždycky... Prohodíš. Ne, kopnu, šlápnu. Miminko, proč paštíká? Ne. Ne, ale ano, asi podle mě na šlapání šotci musí být zvyklí, ale zase se mohli mstít. Takže nešlapejte na šotky a nebudete mít problémy. Takže vlastně v Blavikenu se nic neděje, akorát, že šotci chčijou do mlíka. Tak nějak, no. A jelikož není vypsaná odměna na tu Kikimoru, tak nejdřív se jako rozhodnou, že by ji hodili do močůvky, že už se jí prostě zbaví, protože co s mršinou, bude to akorát hnít. A když ale si pozvou, nebo spíš zavolají na Byřice, který se jmenuje Noskamínek. Noskamínek. Já jsem si o Noskamínkovi myslel a i z audioknihy, kde ho nahrává malý kluk, že Noskamínek je nějaký dítě. A ty si mi to vyvrátil. No já jsem si to myslel taky, protože já to poslouchám často, ty audioknihu, a člověk to má vrytý v té hlavě, protože tam slyší dítě, ale v knížce je přímo řečeno, že to je Byřic. Takže buď je to opravdu mladý Byřic,
A nebo se prostě spletli v audioknize. Protože Nos kamínek zní tak jako změkčilé, jako že by to mohl být přezdívka pro malýho kluka. Jako někdo, kdo nosí kamínek, takže někdo slabý, malý, prostě, kdyby to byl noskámen, tak... Přesně, nosbudrák. Nosbudrák. Jo, nosbudrák. A co jsem chtěl říct, než jsme se začali bavit o Noskamínkovi, respektive než jsme to začali rozebírat, je, že on navrhne, aby tu Kikimuru odvezli místnímu čaroději Irionovi. Jelikož ten od místních bere různý podivný bytosti, který třeba vyloví v tom moři a nikdy neodmítl, vždycky se k němu chová slušně a je to řečený, že to je čaroděj, teď jak bylo to slovo? Rezident. Tak čaroděj rezident. Neboli čaroděj, který se stará o tu oblast, nějaký kraj nebo jenom město nebo něco takového. Typicky žije ve věži, kterou si opravil své pomocí z větší části, což zaklínače překvapilo, protože zaklínač o čarodějích asi nemá. Taky nějaký určitě ne, on to tam přímo řekne, že s nima nemá moc dobrý vztah. Tak jedna věc, která mi zaujala, když tam říká, co všechno nosí čaroději do věže, tak tam padly 2 slova, které jsou Klabarta a Kergulena. Jo. Jsme se o tom tak jako bavili jenom trošku a nedokázali jsme najít na Google nikde, co to vlastně jako může znamenat. Takže znova, pokud byste tušili, nebo aspoň jako věděli, z čeho by to mohlo vycházet, tak se určitě nebojte ozvat do komentářů, aby jsme se mohli příště třeba poučit, co to vlastně mělo být. Stejně jako s tím Raraším kolem. Stejně s tím. Já si myslím, že by to mohlo být něco právě z toho moře, jestli nějaký typy mušlí nebo nějakých ryb. Jak nejsme ten přímořský stát, tak možná je to název nějaký ryby, nějak buď slangově nebo místně, ale opravdu taky jsem nic takového nenašel. Zaklínač tedy s Vojtem a s Noskamínkem přijdou k mistru Irionovi a jdou tam ohledně té Kikimory, zda by náhodou z toho něco pro zaklínače nekáplo, i když zaklínač říká, že ta není dobrá ani na vytváření nějakých lektvarů, pokud on ví, jasně. Ale je to místodržící, nebo rezident čaroděj, takže místodržící rezident, to je to samý, tak aby z toho vyvodil nějaký ty důsledky, jestli jich tam není víc, co a jak dám. Jasně, on má za úkol chránit ten kraj, že jo? Přesně tak. Aby se zaklínač s Vojtem dostali dovnitř do věže, tak klepou na klepadlo a klepadlo lidským hlasem říká, že mistr Irion nepřijímá. Tak Geralt na něj prostě houkne, že chce mluvit s mistrem Irionem, co ohledně té Kikimory a tak dále. Načež z klepadla se ozve hlas, teďkonc už čaroděje, si to opravdu ty Geralte? Což znamená, že vlastně čaroděj teďkonc zaklínače zná. Čudně. A pozve si teda dovnitř jenom zaklínače, Vojt s Noskamínkem zůstávají venku a Kikimuru hází na hnůj do močůvky, protože i čaroděj řekne, že vlastně k ničemu to není. Já si myslím, že to neřekne. Ne, vlastně řekne, co s tím, tak nic, prostě tak to hodí. No. Přesně tak, no. Jo, ale zaujmul ho, že je tam Geralt, chce mluvit s Geraltem a nic jiného ho nezajímá. Co mě ale fascinovalo, když jsem to čet, klepadlo. Zaujalo mě z toho důvodu, že tady má tvar ryby, vypouští ze sebe páru a obláček. Jo, já si to nepamatuju, takže v pohodě. Vypustil obláček a začal mluvit, ale víš, k čemu prapůvodně sloužilo klepadlo, protože mě to strašně fascinovalo, když jsem byl mladší, tak jsme se to učili. Opravdu? No, nebo chodit do školy, nebo? No, tak já jsem se to minimálně učil, nebo já jsem při hodinách aspoň nespal, takže klepadlo v starém Řecku a Římě původně sloužilo, jak tam byl ten kruh, tak se tam za obojek přivazovali otroci, který otvírali dveře. Takže ve starém Řecku a Římě to fungovalo jako takový automatický otvírání dveří. Potom to mělo princip toho klepadla. Jak drahý museli být otroci? Asi ne, když si je mohl používat na otvírání dveří. No právě. Asi to neměl každej. To zní jako mýtus. No, ale tak teď se to nedozvíme, že jo.
ale smysl to dává u nějaký svatyně nebo takhle. Jako jo, jako asi možný to je. Takže teď víme, k čemu jsou klepadla teď. Takže jak zrušilo se otroctví Tak vlastně... a někdo řekl, ty tam mám třeba ty kroužky. jo. A co s nima? Co s nima? No, tak to zaklepeš. Když už, no tak. Asi to je hlasitější, než klepat. Zase, kdybys tam měl otroka, on ti otevře sám, zavolá ti. Jo. Podle mě otroci jsou lepší než klepadlo. Jdeme dál. Přecházíme. No a Geralt vstupuje úplně do temné místnosti a nic nevidí. A najednou je uprostřed sadu, až po kolena, je v mateří doušce. Takže žádná věž? Žádná věž. Najednou je prostě v přírodě. Nad sebou má pravé poledne, v sadu chodí krásná, nahá dívka, která sbírá jabka do košíku. A myslím si, že vůbec nemluví, já nevím, jestli vůbec jako má nějaký přítomný výraz. Nemluví, prostě jenom sbírá. Je tam malá chaloupka, který zaklínač jde mateří douškou a sadem, všude jsou šaříky. Prostě úplně jiný svět je vevnitř než venku. Takže se jedná o iluzi. Nebo o TARDIS. Tak to už bychom se pak dostali i k Harry Potterovi a k těm jejich stanům a zvětšování místností. To je jaký iluze. No, takže iluze. Velice vyvedená. V čele tě může bodnout, jak říká mistr Irion, jabka chutnají a s ženou se můžeš pomilovat. Geralt tohle odmítne, jelikož pozná, že mistr Irion není tím, kým se vydává, a že to je Stregobor. V tom seriálu jsme Stregobora poznali a Geralt vlastně neznal, že jo? Ano. Bylo to tam taky tam se potkali až podivný, že on tam vlastně jako vstoupil i bez nějakého jako představení a najednou se začali bavit, ačkoliv Stregobor vlastně nevěděl, kdo Geralt je. A no, zaklínač Stregobora zná. Já bych se rád podíval na docela pěknou část knížky, respektive je to jeden odstaveček, který popisuje Stregobora. V této povídce je velice často barvitě udělaný popis, aby to nebylo jako nudný, ale aby to bylo něco buď jako z Geraltových myšlenek, nebo z jeho názorů, nebo z popisu toho prostředí. A fakt se mi to moc líbí. Je to fakt barvitý, je to jako zábavnější, zajímavější. Zaklínač už v životě poznal zloděje, vyhlížející jako městští radní. Radní působící dojmem zákeřných vyvrhelů, rajdy důstojné jako královny, královny připomínající stelné krávy a krále vypadající jako zloděje. Ale Stregobor vypadal přesně tak, jak má podle všech pravidel a představ vypadat čaroděj. Byl vysoký, hubený, přihrbený, měl husté rozsuchané šedé obočí a dlouhý křivý nos. Navíc nosil plandavý černý háv s neuvěřitelně širokými rukávy a v ruce vždy třímal dlouhou hůl s křišťálovou hlavicí. Žádný z čarodějů, které Geralt znal, nevypadal jako Stregobor. A co na tom bylo nejpodivnější, Stregobor skutečně čarodějem byl. Takže klasický čaroděj. Tak jak se ho představujeme v pohádkách. A ještě k tomu, že je ve věži. Jsem se trošku vyděsil. Že je ve věži takový docela jako stereotypní popis. A on tam Geralt vlastně jako taky říká. Ano. Vypadá přesně tak, jak by podle všech představ a pravidel měl vypadat čaroděj. Stregobor a zaklínač se znají. Stregobor zaklínače považuje za přítele, nebo považuje, spíš mu říká Geralt je příteli. Zaklínač v tom moc přátelství nevidí, protože dřív byla nějaká zakázka, která nedopadla úplně podle představ. Čaroděj ho nechal vyhnat, ale co mě tam zaujalo je Amphisbaena. Zakázka byla na Amphisbaenu, no. Já jsem si hledal, co by to mohlo být. Pokud jsem to našel správně, tak podle různých starých mýtických pověstí, ať jsou to Řekové nebo Římani, tak by to měl být had s 2 hlavami. Tím pádem může to být něco podobného i ve světě zaklínače. Něco jako Bazilišek z Harryho Pottera z filmu, ale má 2 hlavy. To zní jako docela velký průser. No, ale v dalších dílech nebo i v
v sáze se nepotkáme s Amphisbainou, pokud vím. Ale je možný, že to je proto, jak přesně říká Stregobor, že to už je jako vzácný a ohrožený druh. To je pravda, on vlastně tam z toho máme pocit, že Stregobor je takový monster aktivista, že bojuje za práva monster, za to, aby se nezabíjeli. A i z tohoto důvodu mi přišlo, že zaklínače spolu s králem Idim vyhnali z Koviru a ani mu nezaplatili, takže Geralt nemá potřebu ke Stregoborovi cítit nějaký kamarádství. Nejprve začne zaklínači vysvětlovat, nebo aspoň mu říkat, co je to prokletí černého slunce. Geralt teda sice jako ví, ačkoliv to zná pod názvem mánie pomateného Eltibalda. A úplně v krátkosti jde o to, že Eltibald si z mého názoru myslel, že když přeložil různý jako pradávný svitky bobolavský zkazky a tak dále, tak udělal jako proroctví, že ve chvíli, kdy bude zatmění slunce, tak se narodí 60 panen z královských rodů se zlatými korunami a ty pak potopí ty země v krvi. A Stregobor a jeho kámoši z kruhu, asi ne z kruhu, z nějaký tý kouzelnický rady, tak se rozhodli tyhle ty věci řešit a poněkud drastickým způsobem, protože očividně Eltibaldovi věřili, anebo tam jsou nějaký politický vlivy, jelikož se zbavíš prakticky 60 následnic minimálně. Můžeš prostě poničit ty vztahy v těch královských rodinách. Navíc ty tam prostě můžeš dosadit ty svoje noschledy, čaroděje, různý takovýhle živly. Prostě byla to čistka, dá se říct, jakoby čistka v královských kruzích. A i celá povídka je psaná tak, že my nemůžeme 100% říct, že to bylo vymyšlený, anebo že to byla pravda. No, tak, je to slyšíš i z několika úhlů, že jo? Je to psaný, že všechno, ten příběh Stregobora a potom i Strakuše a naopak slyšíme dva názory dvou lidí a Geralt si v tom musí vybrat. Musí pak volit to menší zlo. Jo. Ale je to psaný, nechci předbíhat, ale je to psaný tak, že my nevíme, jestli to byla pravda, nebo jestli to pravda prostě nebyla. A on ti tam dává takový krásný jako nápovědy v tom, že ti jako třeba jednou větou ti potvrdí něco, co říkal jeden, ale ten druhej ti zase nějakou větou potvrdí to, co říkal ten druhej. Jo. Takže ty vlastně jsi pořád nerozhodnej v tom, co je vlastně pravda a jestli něco z toho očividně je, ale jak moc, do jaký hloubky to vlastně zachází. Jestli Stregobor doopravdy věřil v to, že to je prokletí a že zachraňuje ty země, zachraňuje vlastně ten kontinent, nebo Severní království, anebo jestli šlo opravdu nějaký jako politický machinace, nevíme. Ačkoliv myslím, že tam jako napovídají ty věci, napovídají k tomu, že on tomu asi fakt věřil. Navíc to měl v tom nějakou určitou fascinaci. On tam popisuje, že vlastně oni teda ty princezny nejdříve zabíjeli. Ano. Posléze je teda zavírali do věží, ale většinu z nich i pitvali. Ano. On se prý zúčastnil jedné pitvy z těch X, vlastně tam není popisovaný, jestli to bylo všech těch 60, asi si myslím, že spíš ne. No oni všech 60 nenašli z prvopočátku. Jasně. Oni vlastně jako nemohli najít, tam je i psaný, že měli problém jako s tím výběrem. S tou selekcí. No. Což je taky trošku zvláštní. No, že jednak s tou selekcí měli problém a další se dopouštěli i chyb, proto od toho osmrcování potom upustili a zavírali je do věží. Tam ale při té pitvě oni tam popisují, že měli mutace, že měli orgány pokrytý řasinkama, srdce třeba s více komorama. A to tělo bylo vlastně postižené nějakou tou mutací, což oni říkají, že ty dívky byly vlastně monstra nebo byly zmutovaný.
Jo. Jasně, no. A potom se hůř hledali, navíc v těch královských, nebo v těch, ne královských, ale jak královských, tak i v těch vyšších postavených rodinách to asi se neschledávalo s nějakým pochopením, takže ty slečny zavírali do věží a tady je krásný ten pohádkový zase rys toho, že on tam říká, že je zavírali do věží, ale že ty princátka, který neměli co na práci, takže to byla móda zachraňovat princezny z věží, ale že naštěstí většina z nich si zlámala vás při té záchraně. Jo, taky tam říkají, že vlastně oni v těch věžích docela rychle umírali. Představte si, že jste prostě v izolaci, nedobrovolně a nevíte, kdy tohle to skončí, jestli vlastně někdy, pravděpodobně ne. Takže přestávali jíst, pít, ale těsně před smrtí měli nějaké věštecké schopnosti. Zase, můžeme tomu věřit, nemusíme, říká nám to Stregobor. Já bych mu moc nevěřil. Geralt se tam drží takový pěkný skeptický odstup od obou těch postav, až do jednoho momentu, který je trošku hloupý, ale k tomu se dostaneme. Jo, ale ten skeptický odstup, mně to přijde typický pro Zaklínače, nebo tady je to tak krásně popsaný, že to nastíní i do těch dalších knížek takovou tu rovinu, že on to říká buď sarkasticky, tam na něj, nebo uštěpačně, nebo nevěřícně a je to přesně takový ten Zaklínač, kterýho máme rádi, ten sarkastický, odtažitej, jo, jízlivý. Spoustu monologů. Tady je i věta, kterou jsem si zapsal, protože se mi líbila. Zaklínač si slíbil, že se nebude ničemu divit, když vstupoval do té věže. Jo. Když teda vstupoval, ano, do té iluze. Což je hezký, protože on už tam přišel s tím precedentem toho, ačkoliv tohle je extrémně divný, já jsem ten stoik, já se tomu divit nebudu, nechám toho druhého mluvit, uvidíme, co z toho vzejde. Důvod, proč se doopravdy bojí, konečně se k tomu Stregobor dostává, je, že jedna z těch princezniček, kterou takhle ohonili a snažili se jí selektovat. Ano. Tak je mu na stopě. Když ona byla dítě, aby jsme si řekli, ona je z království Kreiden. Možná, když to řekneme úplně jednoduše, představte si Sněhurku a 7 trpaslíků. A vlastně ano. To řekne úplně všechno. To je pravda. Zlá macecha chce svoji dceru, nevlastní dceru, chce nechat zabít, protože jí kouzelný zrcadlo neřeklo sice, že je nejkrásnější ona, ale že je jedna z těch panen, která může potopit království Kreiden do krve. A jak se jmenovala ta královna? Abych ji rád říkal jménem. Aridea. Královna Aridea si pozve teda na pomoc někoho z čarodějů, oni tam pošlou Stregobora. Nepovede se jim zabít tu princeznu. Princeznu Renfri. Jmenuje se Renfri. Nepovede se jim to zabít, pošlou ji do toho lesa jako v pohádce s lovcem. Jako v pohádce. On jí tam jako v pohádce. A Renfri teda jako nakonec uniká, ačkoliv se to zase, ty příběhy se liší. Říká Stregobor, že ona ho zavraždila s tím, že mu teda zapíchla jehlici z vlasů do ucha, když se mužnil. A když se mužnil, to jsme použili to slovo nazvat, tak já ho tam zkusím nějakým způsobem zmizet. A Renfri teda potom říká, že že ho teda nezabila, že ji nechal jít. Komu věřit, těžko říct. Teď, když to takhle říkáme, podle mě ten lovčí asi opravdu mužnil, protože... No to si myslím, že to tak bylo, Protože jak by potom dokázal, on jí měl zabít, Renfri zase říká, že měl přinést srdce a játra, ty macetře, ale teď ty máš někoho zabít a jak přineseš ten důkaz těm zadavatelům ty objednávky, že jsi ji zabil, jo. No tak jako v té pohádce. Jo, takhle. Tak on tam zabil nějakou srnu, ne? Ten lovec v té pohádce a přinesl orgány toho zvířete. Ne? Tak to bylo? Jo. No srdce. Mě napadlo, jestli ta verze Renfri, kdyby byla pravdivá, že ji nechal jít po tom, co jí zmužnil. A proč by to dělal teda?
Promiň. No tak ona říká, že se mu jí zželelo. Zželelo. Ale co když ho prostě pak zabila královna, aby neřekl nic. Protože víme, že otec Renfrey, Frede Falk, tak nechtěl s tím mít nic společného, absolutně nad tím jako to nebral, nepřemýšlel nad tím, To je protože pravda. se v Cerušce viděl, byla jeho oblíbenkyní. Co když teda jako královna, po tom, co se vrátil, tak ho prohlídla a zabila. Hele, tady je to zase tvrzení, to je blbý, jak u toho je to vždycky tvrzení proti tvrzení a ty nevíš na Myslíš kterou. mužnění? Pardon, mužnění. Jo, pravda, on to nemá rád YouTube. Tak nemá to rád YouTube, no. Jo, tak tady je problém u toho mužnění, že nevíš, který straně věřit. Jo, můžeš věřit. Jako v tomhle případě určitě ne, no, protože lžou oba a nevíš vlastně, kdy pořádně, i kdyby to byla z části pravda, tak nevíš. A ani nevíš, jestli třeba lže jenom jeden, nebo nelže, že jo. Protože to je jedno, to se zase dostáváme tvrzení Trošku se to cyklíme. tvrzení proti tvrzení. Výsledek je takový, že Renfrey, mladá princeznička, já jsem si ji opravdu představoval jako Sněhurku, protože ta povídka je psaná jako Sněhurka a 7 trpaslíků. Jo, Ona tam Renfrey taky je potom se 7 gnómy. Mm-hmm. Ale ona není černovláska, ale je blondýnka s krátce střiženými vlasy a je vysoká stejně jako Geralt. Skoro, tam je Skoro. psaný. Což teda zase v tom seriálu úplně není. Není, ale v tom Ale seriálu je tam mi potom luneta. přijde... mý představě v hlavě to vždycky byla Sněhurka, dá se říct, vizuálně. Jo, taková sprostší Sněhurka. Takže ta blondýnka mi tam úplně jakoby neseděla, tak proto v seriálu já jsem to viděl jakoby líp, nebo mi to bylo příjemnější vidět tam brunetku. Teď je tam takový kolečko, kdy Stregobor se snaží zlikvidovat tu Renfrey potom se snaží zlikvidovat Stregobora. Ten udělal zase něco pohádkového, velice ve zkratce. Zakleje ji do horského křišťálu. Zalije, no, jasně. A hodí ji do dolů, který zasype. Nějaký pricátko se to dozví, líbí se mu to, přijde mu to romantický, tak vynaloží spoustu peněz a energie na to, aby ji odčaroval. Nakonec se mu to stejně vymstí, jelikož ho zabije jeho starší bratr. No ale jak ho zabije? Tam je to, že on si přiveze do království a tatíček král chce vědět, co tam Strakuše, nebo Renfrey, která má přezdívku Strakuše, prováděla. Jo, kam prováděla a kam schovali ty poklady, co nakradli s těma 7 gnomama, když okrádali kolem jdoucí a pocestný, takže žádná květinka to úplně nebyla. Jo, nebyla to čistá neskažená duše. No ale očividně vizuálně to květinka byla. Byla, protože když ji v mučírně mučili, nahou natáhli na skřipec, tak tam bohužel u toho byl i starší syn. A na druhý den už starší syn neměl bratra ani otce a stal se králem. No a ona se stala první favoritkou. Oni se stala první favoritkou. Což bylo tak na pár dní, no. Do prvního palácového převratu. Říkám pár dní. Ale co ona musí mít teďkonc za magii a za moc? Že dokáže pobláznit někoho, že zabije svého otce a svého bratra. Se nemyslím, že to je magie. Jakože to by musela být silná láska na první pohled. To nepřeje láska? Prostě jsi jenom hajzl. Ne, vem si to tak, jo. Tvůj mladší bratr přivede do království, který očividně... No království, je to tam psaný, že to je království, ale on popisuje krále jako starýho lapku. Jo. Takže to asi si představí, že to nebude úplně jako echt rodina. No, jak mohl vychovávat svoje syny? Starý lapka. Jako lapky. Ano. A teď on si přivede krásnou slečnu, která očividně někam schovala poklady, takže může být bohatá. A řekne si, no, co by se mohlo stát? Když zabiju tátu, budu králem. Jsem starší syn, byl bych králem tak nebo tak. A když zabiju ještě toho mladšího bráchu, no tak mám ještě pěknou ženu, která je bohatá. Myslíš, na to Renfrey potřebovala prachy? A magii? Prachy, jo, prachy měla. Magii? Já si myslím, že ne.
Já vím, že ty jsi jako tým anti Renfrey, já nejsem tým nikdo, já jsem tým Geralt. Ne, já nejsem tým anti-Renfrey, já jsem tým Stregobor. Jo. No to je ještě horší. já tady si musíte vybrat, tady nejde volit menší nebo větší zlo. Ne. Prostě musíš tady v tomhle momentě není žádné velké, jak to bylo, jak tam bylo to velké zlo. Menší nebo větší zlo? Ne, tam bylo ještě Renfrey měla pak nějaký připomínky. Velmi velké zlo. Velmi velké zlo. Byly tam velké, jo. Velmi velké zlo. Velmi velké zlo. Renfrey se dostala z toho zakletí v tom křišťálu a jejím hlavním, dle mě životním cílem se teďko stala pomsta, najít Stregobora a zničit ho, zlikvidovat ho, za to, co jí provedl. Určitě. Jenom taková jako poznámečka, chtěla teda zabít tu svoji nevlastní matku. Vlastně bych řekl, že možná i víc, protože to je asi jako taková jako větší zášť. Tam to říkala. Tam říkala, že umřela dřív, nejspíš se jí zbavil její manžel, král, protože si našel jinou favoritku a ona to tam říkala docela zklamaně, že pro ní měla mnohem horší osud než otrávení. Jo. Takže úplně zase taková princeznička to není. Není to dívka bez poskvrnky. To máš pravdu. Renfrey se teda teďka hlavně žene za tím, aby zabila Stregobora. Jo, je to pochopitelný. Stregobor říká, že už je to pochopitelný. Nech mi. Já vím, jako názory si do toho pak můžeš házet, až budeš mít slovo, jo? Stregobor utíká, ona ho ale vždycky vystupuje. Když se Stregobor znova pokouší nějakým způsobem zaklít nebo začarovat, tak zjišťuje, minimálně to teda tvrdí, že prej má odolnost vůči magii. Geralt na druhou stranu je zase velice skeptický a myslí si, že to není úplně možné. Co si myslíš ty? Tam říkají, že buď musíš mít nějaký artefakt, a nebo mít tak silnou auru. Magickou auru. Já si myslím, že by to mohla být ta magická aura. Což ale znamená, že ona musí být mutant. Ne, to nemusí vůbec znamenat. No. Je třeba celý mutant. A tak to je slovo do pranice. Ale ona má v sobě tu starou krev. To je pravda. Takže ale my víme z další věty pak prostě dál v té povídce, že Renfrey očividně nějakou magickou auru má, jelikož na ní reaguje zaklínačský talisman, který reaguje na magii nebo na nestvůry, které jsou stvořený magií. Takže tohle je asi reálný, ano, i v tom vlastně s finálním souboji, kdy Geralt se střetne s Renfrey a chce na ní použít znamení, tak ona mu říká, to na mě neplatí, na mě platí jenom meč. Jo. Což zase nám napovídá, že ona teda teoreticky, to, co nám řekl Stregobor, že by měla být jako mutantka a zrůda a tak nám to může vlastně něco potvrdit. Na druhou stranu, já jsem přemýšlel nad tím, a zase není to kanonický, je to spíš jako moje myšlenka, jestli nějaký takovýhle magický schopnosti nemůže právě vyvolat ta šílená nenávist a stres a všechno tohleto, víš? Že ona si něčím jako prošla a nebyly to hezký věci a její hlavní motivace teď v životě je zase negativní věc a to je pomsta a krvelačnost a tohle. Jestli vlastně v tomhletom světě ta magie nemůže být vyvolaná tímhle. Já si myslím, že může, že jo. Minimálně Striga byla prokletá tím, že tam byla nějaká jako myšlenka. Silná negativní myšlenka. No. To je, když to spojíme s tou Strigou, která byla vlastně zrozená nějakou tou silnou nenávistí, to by dávalo smysl. Víš, oni tvrdí, že je mutant, že je zrůda a ona je tak strašně moc nenávidí, až tyhle ty myšlenky vlastně mohly jít doopravdy nějakou jako takovouhle magickou auru nebo nějaký, protože ona nemá jako reálně schopnosti, jako, který může aktivně používat. Že? Ne. Ona má spíš jako pasivní schopnosti. Pasivní schopnosti, vlastně, že na ní nefungují jiné schopnosti. Ano, jo. Spoustu schopností. No, to byla jenom taková moje myšlenka, jestli to nemohlo vzniknout z tohohle. Pokud to bereme, že Striga vznikla vlastně silnou negativní vlastně a nenávistí, dávalo by to v tutom případě smysl, ale v
dalším pokračování v knihách nebo v povídkách se s tím nesetkáváme. Jo, že by to tam bylo takhle zase zmiňovat, že z nějaký nenávisti to vzešlo a takhle. Asi ne. No, takže vlastně celý příběh Renfri a Stregobora už teďkonc máme. Stregobor říká, že Renfri je v Blavikenu a že ho chce zničit, že ho chce zabít. Přesně tak. Co na to zaklínač? Blbý. Jo no, jako nemá na to reakci úplně jako, že by mu chtěl pomoct. Jelikož Stregobor po něm chce, aby Renfri zabil a tvrdí, že to je to menší zlo, protože Geralt je na Stregobora možná ještě víc naštvaný, než byl předtím, po tom všem, co mu vyprávěl o jejich selekci. Ano, selekci a vraždění a vivisekcích a různých dalších strašných věcí, které dělali na těch holčinách. Odmítá mu pomoct, nepomůže mu. Říká, že si menší zlo nevybere, má tam klasický proslov. Myslím si, že ten bych ani nechtěl číst. Pokud se mi to povede, tak bych sem teďka dal prostřih na seriál, kde to Henry Cavill jako zaklínač říká a je to vlastně... Tak Pepo, já jsem si na tebe něco vymyslel. Jelikož tato povídka je vlastně dost dlouhá, spíš je tam spoustu takových niancí, které bychom rádi probrali, navíc máme spoustu myšlenek, poznámek a tohle, tak bych tu část, která mi nepřijde tak úplně důležitá, je taky spojovadlo, poznáváš tam nějaký postavy, ale není to tak extra důležitý, oni tam stejně pak umřou. Tak jestli zvládneš převyprávět za 1,5 minuty. Za 1,5 minuty převyprávět část typu. Ano, je to část v hospodě a zbytek nechám tobě. Dobře. Takže začínáme za 3, 2, 1, teď. Takže v rychlosti. Bylo, nebylo. Nacházíme se v hospodě, kde je Geralt s Foytem a zjišťují, kde je Renfri, kdo je Renfri a kdo s ním přijel. Víme, že jsou tam kumpáni, který podle zezření nejsou úplně slušná parta. Jo, i Geralt potom se s nimi baví. Jsou to od pohledu grázlové, který furt Geralta vyzývají k boji, aby s nima začal fightit, Geralt to odmítá. Načež přijde tam Renfri, která je usadí. Všichni vidíme, že z Renfri mají všichni respekt. Zase magická aura? No, anebo prostě je jenom takhle, když to řeknu, dominantní, jako přirozená aura, to nebude magická. Nicméně Geralt se s Renfri nějak baví, zasahuje do toho Foyt, chce, aby odjeli, nicméně on říká, že tam zůstane, že nemají žádnou moc jí něco zakazovat a takhle. Rozejdou se, jdou k Foytovi domů, protože Geralt přespává u Foyta a všechno probíhá tak normální večeře, normální život. A teď konc už vlastně končí ta část, kterou mám převyprávět. Geralt jde do svého pokoje. Ano. A budeme pokračovat. Pepa to stihl za 1,20 minuty a líbí se mi, že jak měl tolik času ještě na konci, tak tam ještě jako přidal část, která v té knížce vůbec není. Že si dali večeři a že tak šel jako život. Což tam samozřejmě vůbec řečený není. Ne, protože, abych to teď vysvětlil, a teď už na to mám čas. Tak vlastně Foyt Calvemain říká, ať si pospíší na večeři, že Libuše čeká, Libuše, tak jasný, že si dali večeři, ne? Tak a jako... Libuše určitě vaří dobře, to budou ještě ryby, co? No, jestli je to přímořský město, tak asi určitě. Jo. Připomíná, že mám docela hlad. Takže to musíme sfouknout docela rychle. Mám ti dát časovač? Co se děje v pokoji? Už víme, že zaklínač vchází do pokoje a jak jsi zmínil, začne ho trhat jeho zaklínačský medailon. Ano, začne se mu trhat. Tenhle ten těžký, víc. Takže oni mají jiný v knížce. Oni mají jiný v knížce. Protože ona přímo tam je popisovaný, že ona kouká na kruhovej. Ano, na kruhovej medailon vlastně z vlčí hlavou, kterou má nějaký point, teď to nevyšlo. Každopádně není takovýhle jako videohře, malinko jiný. Možná je to nejblíž ten seriálový. Mně přijde, že ten seriálový je knížkám daleko blíž. A to se mi třeba líbilo.
Ano, říkali jsme, klepe se mu teda ten, tím pádem nějaká magie musí ve vzduchu. Geralt se tváří, že o ničem neví, ale pak tam vlastně jedným skokem skočí na postel, kde vlastně vycítil tu osobu. Přitlačil ji k posteli a chtěl na ní vytáhnout dýku, až zjistil, že to je Renfri. Renfri. A teďko začíná dlouhý rozhovor mezi Geraltem a mezi Renfri. Je to ve zkratce a v rychlosti. Je to úplně to stejný, co říkal Stregobor, ale z pohledu Renfri. Mm-hmm. Že vlastně ona je tou obětí, ona musela dělat všechno, aby přežila, aby... A nebyly to hezký věci. Nebyly to hezký věci. Ona kradla, zabíjela, napichovala na kůli, což... Ano, podle toho dostalo přezdívku Strakoše. Ano. Podle ptáka Strakoš. Neboli ťuhýk, což je takový ptáček, který nabodává kousky masa na větvičky. Já jsem to viděl a ten ptáček je opravdu velice hezký. Jo, máš za úkol sem hodit fotku ťuhýka. Zde je ťuhýk. Zde je taky ťuhýk. Co k tomu říct, no, k tomu rozhovoru? Tak jako... Víš co, to je přesně ono. On ti dává Sapkowski na výběr v tom, s kým budeš možná víc soucítit, ačkoliv u Stregobora vlastně nemáš s tím soucítit. Možná spíš komu jako víc uvěříš. Protože, jak jsme si řekli, oba lžou. Spoustu věcí jsou tam prostě jako daný. A chápeme to hlavně z toho kontextu, že Geralt je dost nedůvěřivý některým těm tvrzením, přesně tak. A Geralt jí samozřejmě jako navrhne, že řešením tohohle všeho, aby se vyhli krveprolití, aby se to prostě nezvrhlo, tak že ona odejde, že bude ta větší osobnost, že ona prostě jako zanechá tohodle honu za pomstou. A tak bych chtěl jako říct, že ona teda se mu vlastně vysměje a začne mu vyprávět o svém prvním zabití, jestli jsem to pochopil správně. Kdy poprvé zabila. Ona se chvíli toulala teda jako po lesích, po krajině, až jí k sobě vzal sedlák. Pravděpodobně proto, že i přesto, že se chvilku toulala, tak pořád byla asi dost pěkná, přece jenom princezna. A ten jí mužnil. A jelikož se to Renfri moc nelíbilo, a jakož i byl a všechno tohleto, tak se jednoho dne rozhodla, že ho podřízne. Podřízla ho kosou, což je taky jako takový zajímavý detail. A jde hlavně o ten pocit, který měla z toho, když to udělala. A to je ten samý pocit, který jí vlastně podle mě celou tu dobu, když šla po Stregoborovi, tak ji táhl dopředu. Protože ona, když podřízla toho sedláka, tak měla prostě až vlastně euforický pocit. Jo. Až to člověka děsí, když ona tam popisuje, jak si užívala, že ten člověk umírá. Uh-huh. Jestli tuto byla její první vražda, nebo zabití, a ona si to takhle barvitě to popisuje, že si to užívala, tak by to, jsem tady věřil tomu, že opravdu toho lovce nezabila, protože Stregobor říkal, že mu propíchala vlastně mozek jehlicí do vlasů, ale to by tam zmínila. A když takhle barvitě popisuje, jak poprvé zabila, tak asi tam to bylo, jak ona říkala, že jí teda nechal ten lovec jí nechal jít, že si zželelo. Ale až jak barvitě prostě popisuje, tak to až mrazí jako člověka, co to sakra je za ženskou nebo za bytost. Jo. My jsme se vlastně mimo kameru bavili, jenom tak jako na téma tohle samozřejmě. A Renfri pravděpodobně by nikdy nebyla asi dobrým člověkem. Ne. I kdyby se jí tohleto nestalo, ona se nenarodila pod tímhletím rádoby prokletím, tak by stejně byla jako krutej člověk.
umučila zvířátka, služebný vypíchla oko, vidíme z té povídky, co i říká Geraltovi, že měla šatičky, že měla panenky, že měla všechno, jo, užívala si ten život té princezny, nemusela vůbec nic dělat a teď konc, jo, špinavý šaty, krátko ostříhaný vlasy, musí se potloukat, štvejí ten současný život, který má a má takovou křivdu celoživotní, že byla tou princeznou a teď je ničím. Asi máš pravdu, taky mi to tak přijde, no. Že si to táhne jako balvan a i jak to tam popisuje, opravdu, ona podle mě byla spovykaný dítě. Tak princezna. Jo, ale jsou princezny. A tady vidíme, že ona i se těší, že zabije toho Stregobora. Jo. Že chce ten pocit. Chce ten pocit, že mu dá tridamské ultimátum, to Geraltovi říká. Geralt neví, co to je mu to vlastně úplně jakoby jedno. Jo, říká jí, tak si mi to neříkej. Ačkoliv my to víme, že jo, my už jako jsme to četli, my víme, co je tridamský ultimátum a jediný důvod, proč to tady Geraltovi říká, je, aby my jsme se dozvěděli, že něco takového existuje, aby nám to pak mohlo dojít. Protože představ si, že Geralt by věděl, co je tridamský ultimátum. Že by si spojil ty události, které se staly teda v Tridamu, abyste pochopili kontext. Je to důležitý potom. Tridamský ultimátum, tak to bylo v Tridamském knížectví, tak místní kníže držel nějaké labky a jejich kumpáni se rozhodli, že ty labky dostanou zvěření tím, že unesli prám a postupně začali zabíjet rukojmí na tom prámu, dokud je kníže nepropustí. Ano. A vlastně on je nakonec propustil, když zabili několik těch lidí a tam ten kníže právě že taky říkal, že to bylo menší zlo. Protože mu lidi vyčítali, že buď měl být ráznější, na tom prámu bylo něco přes 200 lidí, říkali, buď měl být ráznější a udělat to exemplární případ jasně, s teroristy se nevyjednává, jo, anebo druhý zase říkali, měl to udělat hned, neměl otálet, mohl by jich být mrtvých míň. A on tam říká, že si vybral to menší zlo. Ale přijde mi to jako vlastně super příklad toho, že je to jako opravdu těžký morální rozhodnutí. Vlastně jako nevím, jak bych na to jako odpověděl, že jo. Jsou dvě roviny, jedno, jak to máš osobně jako ty, jako za osobu, a druhá, když seš nějaký kníže nebo nějaký vedoucí nebo něčemu veliš, tam se podle mě trošku tříští ty názory, no, nebo jsou tam více různých pohledů, tam může být. Rozhovor probíhá tak, že Strakuše se snaží Geralta přesvědčit, aby si vybral tu její stranu, aby zabil Stregobora. Načež Geralt říká, že něco podobného mu nabízel i Stregobor, on to odmítnul, že prostě nehodlá si vybírat mezi jedním nebo druhým zlem. A z ničeho nic se Strakuše, Renfri, rozhodne jinak. Ale tam je zajímavý detail, jestli bys Honzo přečet, proč se nejspíš rozhodla najednou změnit svůj zarytej názor celoživotní, se dá říct. Je to něco, na čem jsme teda přemýšleli, já to hned to přečtu, jenom chci říct, že si nejsem jistý, jestli tady ta scéna je magického charakteru, abych to takhle řekl, anebo jestli to lest. Nad tím jsem teda přemýšlel. Já taky, no. Je mi tě líto, promluvila pomalu dívka, zahleděná do myhotajícího se stříbrného kotoučku. Tvrdí, že není žádné menší zlo. Stojíš na rynku, na dlažbě zaryté krví, sám, opuštěný, protože si nedokázal zvolit. Nedokázal, ale zvolil. Nikdy nebudeš vědět, nikdy nebudeš mít jistotu, nikdy. Slyšíš? Tvou odměnou bude hozený kámen, zlé slovo. Je mi tě líto. A ty? Otázal se zaklínač tiše, skoro šeptem. Já taky neumím volit. Kdo jsi? Jsem tím, čím jsem. Kde jsi? Je mi zima. Renfri,
Sevřel Geralt medailon v hrsti. Zvedla hlavu, jako by byla vytržena ze spánku. Několikrát odiveně zamrkala, na okamžik vypadala zmateně. Vyhrál, vyhrkla najednou ostře. Vyhrál, zaklinači. Zítra ráno odejdu z Blavikinu a nikdy se do tohoto prašivého hnízda nevrátím. Myslíte si, že to je tak, jak říkal Stregobor, že tyhle ty dívky, které byly narozený za tohoto zatmění, tak měly před smrtí schopnosti předvídat budoucnost. Protože ona tam přesně jako popisuje tu scénu. Která se stala potom v zápětí. Ano, v zápětí. Ano, druhý den ráno. Geralt stojí na ringu, nemohl se rozhodnout, ale rozhodl. Je tam sám, všude je krev a on jediný, co dostane, je nevděk, hozený kámen a nikdy nebude vidět, jak to bylo v reálu. Myslíte si, že teda jako doopravdy Renfri věštila? A nebo to byla lest od Renfri? Mohla to být lest, když to vezmu kolem a kolem, z toho, že ona věděla, že v tom Blavikenu je nikdo nezná a že když zaklínač se postaví na stranu Stregobora a proti ním, tak ostatní vidí, jak prostě zaklínač pobije řadu vojáků nebo řadu těch lidí, co přijeli z Renfri, úplně, dá se říct, bezdůvodně. Ale čím víc nad tím takhle přemýšlím, tak si říkám, že možná ta lest je hloupost. Ta lest je asi hloupost. Mě totiž zmátlo, protože ona pak v moment, kdy se setkají na tom rinku, tak ona používá stejný slova, stejný slovní spojení, jako když byla v té asi nějaký vizi. A já jsem právě přemýšlel nad tím v ten moment, jestli celá ta vize nebyla lest, protože ona ho chtěla někam jako dovíst do nějakého bodu. A nebo ho chtěla jakoby přesvědčit tak moc o tom, že opravdu odjede. Jasně. Protože jako Geralt si opravdu myslí, že odjede. Což je věc, která jako absolutně mimo podle mě Geraltovu jako... Mimo to, jak Geralta známe. To, prostě jak přemýšlí. Zachoval se úplně... Absolutně iracionálně uvěří jako ulhaný holce, vražedkyni, kterou z jejího vlastního vyprávění se nezastaví za ničím. Ano. Můžeme si říct, že si Geralta vlastně jako tou magickou aurou jako nepobláznila, ale nepřijde mi, že by tam něco tomu napomínalo. Já si myslím, že ho pobláznila, ale pobláznila ho spíš tím, jak vypadala a tím, že spolu strávili noc. Což je další věc, která prostě Geralt to dělá, ale mi to občas přijde tak jako nelogické. To mužnění? Mužnění. No, že to dělá, že stráví s někým jakoby noc. Já myslím, že bych nepoužíval mužnění ve více výrazech, protože jsme si dali asi jako jasně najevo, co to znamená. Dobře, tak... A nechci říkat, že Geralt někoho mužnil. Dobře. Ale ano, on se prostě jako vyspí s těma ženskýma, zrovna tady mi to přijde jako, že to je úplně mimo jeho charakter. Tak zase tady ti budu oponovat, je před zimou. A jestli se na zimu někam zavře, tak celou zimu s žádnou ženou nebude. Dobrý, a člověk to jako pochopí z toho pohledu chlapa. Teď to dává úplně jiný smysl, proč máš vždycky klepnu jako koně. No nebo že... Jo, že je to vždycky klisná. Bože, zimy jsou dlouhé. Ne, ale asi máš pravdu. Je to vize. Jo. Asi je to vize. vize. Ale ona si takže musí ona pamatovat. je mutant. A dobře. Tam může být fakt jenom vyvolaná nějakou tou nenávistí ta magie. Nebo předsmrtnou vizí, jak tam třeba popisuju. Ale já si myslím, že ona si ale musí pamatovat. A nebo jsou to slova, které používá často. Protože ona použije slovní spojení jsem tím, čím jsem, jak v té vizi, tak potom vlastně několikrát je to řečený v tom konečném, v těch konečných odstavcích, kdy nejdřív to teda řekne ten Civril, že ona mu dává zprávu, jsem tím, čím jsem, a ona to nakonec řekne i ve chvíli, kdy přichází na ten Rinek. Jo? A pak i opakuje, je mi zima a takovýhle věci. Pojďme se dostat na ten Rinek. Ano, ale souboje jsou tvoje doména. Ale nejdřív se musíme dostat na Rinek, takže já zase v krátkosti, jak jsme udělali se stopkama bez stopek, teďko shrnu, jak se dostáváme na Rinek. Ráno snídá Geralt... Nepočítej mi to.
Ráno snídá Geralt s Voightem a... Co snídají? Řekni mi to, pořád mi to povyprávěj. Snídají. Mám na to krátký omezený čas to všechno říct, takže ráno snídá Geralt s Voightem, s Caldemainem a Caldemain se zmiňuje, že ti, co přišli z Renfri, jsou pěkný vejlubci, že jsou to lapkové, že jsou to zbojníci a že jeden půlelf tak se účastnil i nějakého tridamského ultimáta. A v tu chvíli Geraltovi dojde, že oni chtějí použít to tridamské ultimátum na Stregobora a... No jelikož je tam ten trh, že jo, je tam jako tržní den, budou se tam sjíždět lidi nejenom z celého města, ale i z okolí, tak oni chtějí využít právě ten rynek. Ten rynek, což jako... je vlastně náměstíčko, který tvoří past. Dokonalou past, kdy budou zabíjet ty obyvatele toho Blavikenu jako rukojmí. A v tomto zaklínači dojde. No a tak se snaží přesvědčit Voighta, pojď, zatkneme, a on říká, nemůžu s tím něco dělat. Ona má totiž glejt od místního krále, podle mě byla jeho taky jednou z prvních favoritek, kde se píše, že vlastně kdo jí skříží. Favoritek je dost krásně, jmenuje Auduen. Přesně. A protože Auduen je popudlivý král, tak Voight má rodinu, má to tam zařízený, bojí se o svou budoucnost, tak říká, nemůžu ji jen tak zatknout, nebo nemůžu ji zabít, nemůžu ji soudit, jo? Jasně, bude to, a zase to bude slovo proti slovu a samozřejmě by prohrál. No, takže Geralt se proti Voightovu zákazu vydá jednat na vlastní pěst a dochází na rynek. A tam už čekají nastoupený, já jim budu říkat lapkové, protože to jsou opravdu pochybné existence, už co jsme se dozvěděli v té hospodě a od vyprávění Voighta, nejsou to dobrý lidi, vrazi. A třeba se 15 fakt jmenuje podle 15 dobrých skutků. Ano, to je tam taky zmíněný, že 15 se asi nemenuje podle 15 dobrých skutků. Samotný souboj. Před tím soubojem Cyril, asi jeden z těch kápů té skupiny, pokud nebereme tu Renfri, tak vzkazuje zaklínači právě, že ten vzkaz jsem tím, čím jsem. A že se musí rozhodnout. Načež Geralt tasí meč a v tu chvíli vyletí šíp ze samostřílu a zaklínač ho odrazí ho letící šíp a všichni jsou jako wow, to někdo dokáže. Tak vidíme zaklínače odrazit šíp. Krásně je to viděn takhle. I když choreografie by byla dosti sporadická, ale v seriálu je to dost pěkně ukázáno. Ten souboj má svoje mouchy. Jo, jako je dost jiný, než je popisovaný v té knížce. Protože v té knížce, když mi tady ještě necháš slovo, vím, že jsem trošku kecanější, ale říkal si, souboje jsou mojí charakteristikou, tak bych to přirovnal tak. Všichni, jestli jich je 7, teď konc nevím. Já jsem si psal, že jich je 6, tak 6 ale už jsem byl jiný počítat. 6 a sestra kuší 7. Jo. Asi to tak bude. Tak 6 dle mě stojí uprostřed a zaklínač je obíhá, zmenšuje ten kruh a oni na něj vyráží a ve chvíli, kdy jeden z nich vyrazí proti zaklínači, který rychleji běhá do kolečka, dokola, zrychluje to, on rozbije to uskupení, no a potom si začne vyzobávat. Jasně, no. Takže... Jo, je to v tom seriálu jiný. A dost prostoru tam musí mít, když je začne jako obíhat. Tak je to rynek, že jo? Je to náměstí, on je v tom seriálu v nějaký uličce. Ale co se mi líbilo a co chci vyzvednout na té scéně v seriálu je to, že ten souboj opravdu trvá tak krátce, jak by si to vlastně mohl představit i v té knížce. Protože on tam sice je chvilku obíhá, ale to může být pár vteřin, že jo? Protože Geralt je jako neskutečně rychlej, je prostě daleko lepší šermíř než jakýkoliv člověk. A možná Leo Bonhart, ale k tomu se dostaneme. Ano. Za hodně dlouho, teda jestli dojdeme až k Leo Bonhartovi, tak to bude za hodně dlouho.
A víš, že velice často je popisovaný jako ten řezník z Blavikenu a hlavně proto, že on dokázal těch šest holomků vyřídit za strašně krátkou dobu. Až to ty lidi tak extrémně vyděsilo, že někdo může takovou věc udělat. Nad tím jsem nikdy nepřemýšlel. Jo. A on je v tom seriálu teda jako vykropí rychle, no. Jo, ta choreografie ne, je... v seriálu, i tady v té knížce je Vinda, nebudem popisovat seriál, ten rozebereme když tak samostatně, to je zase... Dobře, já jsem teďka viděl tu scénu, tak jsem si prostě na to vzpomněl. Ale Vinda je velice rychle a vlastně mrknutím oka a ve chvíli, když už jsou všichni mrtví, přichází Renfri. Ona říká, že žádný trianomský ultimátum by vlastně asi nenastalo, protože Stregobor řekl fuck off. A je mi úplně jedno, kolik tady jako blavikenských občanů zemře. Já prostě z té věže nevídu, máš smolík. A ona se vydává zpátky na to. A teď si vím, jako, co si mohla myslet, že jo? Když se vydala zpátky do města, nechala Geraltovi vzkaz. Počítala s tím, že Geralt přijde. Co si jako myslela, že ho jako vyřídili? Jako zaklínače? No, oni tam mají v té hospodě dost celácký řeči, že ho dají, ale to jsou ty hospodské řeči. Ale takhle, ona má životní, když to řeknu, cíl zničit Stregobora a teďko zase od něj odejde jenom tak. Ale je možný, že to no. Já přesně představit ty emoce, víš, ona jako jde od něj, teď je samozřejmě rozčílená a rozhodně si myslím, že je pořád přesvědčená, že to trianomský ultimátum udělají. Myslím si, že si to jako takhle jako pořád chce. Ale ona vchází na rynek a vidí všechny svoje kumpány a kamarády v krvi. Já nevím, no. Jestli to, co říká Geraltovi potom, jestli je zase lež, anebo jestli je to skutečný. Nicméně dochází k souboji. Ano. A jak ho popsat, no? Renfri je velice dobrá bojovnice. Jak jsme si řekli, vlastně na ní nepůsobí to znamení, který Geralt na ně chce zkusit. Jo, ona řekne, že to na ní nezafunguje jenom ocel, jenom meč. Nakonec to skončí tak, že Geralt máchne mečem a protne jí tepnu na noze. Jo, ona si chtí samozřejmě jí protnou tepnu, takže pokud vím, tak člověk dokáže vykrácet asi za minutu a půl do minuty a půl z té stehenní tepny prostě vykrvácíš. Pravda, že se na ní Geralt ještě nějakou dobu kouká. Ona se ho zhlstí, snaží přesvědčit, aby ji obejmul. Že je zima. Takže ho zase jako používá ty slova, když měla tu vizi, ano. Aby Geralta jako napálila, protože my víme, že když ona teda jako opravdu umře, tak jí z ruky vypadne malá tenká dýka, kterou by pravděpodobně používala Geralta ve chvíli, kdyby měla ještě dost sil. Buď, nebo kdyby byl tak hloupý a opravdu ji obejmul. Jo, takže i v posledním momentě jejího života prostě zvítězila ta její krutost. A nenávist. A vlastně možná jako ta obrovská láska k tomu zabíjení. Možná ta euforie. Pomsta. Podle mě i je naštvaná na Geralta, že si vybral tu druhou stranu, tu Stregoborovu. Jo, ona odchází od Stregobora naštvaná a teďko vidí, že prostě se za Stregobora v úhozovkách postavil i zaklínač. Tak je naštvaná jak na Stregobora, tak i na něj. Ale ona má od té doby, co jí přestal Stregobor pronásledovat, ona má možnost ten svůj život žít jinak, ona má možnost se otočit, žít ho řádně pořádně, dostala se ke královským dvorům, jo, byla první favoritka v jednom, potom v druhém. Když se mohla vrátit domů, ne? Království, ano, podle mě se mohla vrátit domů, když už umřela ta její macecha. Ten král jí měl rád, proč by se vrátit nemohla? Pravda, to mi nenapadlo, proč se jako... A kdyby teď řekla ano, šel po mně Stregobor, tak ten král na ní bude naštvaný na Stregobora, nejspíš na všechny čaroděje, ale ona bude zase tou princeznou. Možná nám to někdo v komentáři vysvětlí, proč se nemohla vrátit. Že já jsem tomu tolik jako myšlenek nedal, možná, že tam něco je, co logického, je možné, že tam je nějaká věta, která by tě mohla trošku navíst. Tam je, že tam po ní pásla ta macecha
ale když umřela, tak vlastně se mohla vrátit. Tam jí nic za mě, teda, když tak nám řekněte, že se v tuto mýlíme, se mohla vrátit a žít zase ten život té princezny, který tak chyběl. Ale podle mě už nechtěla a chtěla tu pomstu, tu krvelačnost. A což mě dostává k tomu, že ona, i když by nebyla prokletá, nebo ne prokletá, to jsem řekl špatně, i kdyby nebyla monstrum, tak to, jak se chovala, to, čím byla a jak žila ten život, tak opravdu byla monstrum. Já jsem dlouhý roky opravdu byl na straně Renfri. Jo, že ona je tou obětí, jo, Stregobor a čarodějové ji ukřivdili, ona vlastně neměla na vybranou, ale ona celý život potom, nebo část života měla na vybranou. Ale teď, když jsem se na to zaměřil, ona byla to monstrum a zaklínač loví nebo zabíjí monstra, jak říkal Stregobor. I když to řeknu, fyziologicky by monstrum nebyla, což my nezjistíme. Ano, to je pravda. Protože ona leží mrtvá na zemi, přichází Stregobor, který chce pitvat, jo, aby... To musel být za rohem, ne? No, on to všechno sledoval v křišťálový holi, takže krásný příklad čaroděj z holí. No to jo, takže ta věž ale nemůže být moc daleko. Teda. Není, podle mě bude ve městě součástí města. Si vždycky představoval někde jako mimo město. To je jedno. No, takže ten přijde a vlastně říká Geraltovi, pojď mi ji naložit a já ji tady budu pitvat, ať zjistíme. A Geralt odmítá, no. No samozřejmě, on je naštvaný i na Stregobora, že musel asi udělat to, co udělal. Takže on si úplně nevybral menší nebo větší zlo, když to řeknu, on si nevybral podle mě mezi Strakuší a Stregoborem, on se postavil na stranu těch lidí z toho Blavikenu. Ano, to rozhodně. Podle mě si vybral třetí stranu. No, ale to je přesně to, jak tam popisovala Jo Renfri, protože ona popisuje, že lidi si neumí vybrat mezi větším a menším zlem, dokud je k tomu nedonutí velmi velké zlo. A to velmi velké zlo si myslím, že je jako to tridamský ultimátum. A ona byla teda to velmi velké zlo. Co mě ale překvapuje, je, proč ty lidi byli na toho zaklínače jako na psa. Nadávali mu, házeli na ní kameny, on se musel krýt znamením. Hele, představ si to a jako situaci, jasně, ale víš co, Foyt nic jiného udělat nemohl. Mohl? Nemohl. Ne, řekni svůj názor, já ti to potom vrátím. Geralt prakticky zaútočil první. On vytáhl meč první. No, jasně. Tím pádem v pohledu těch lidí, kteří absolutně neznají žádný kontext a jenom vidí, že se něco děje tam na druhé straně ulice, tak vidí, že Geralt zaútočil první, všechny je povraždil prostě mžiku oka, pak zavraždil i nějakou dívku. A Foyt navíc ví, že tohle je velký zločin, který pravděpodobně, pokud ho Foyt aspoň nevyhodí z toho města, já si myslím, že to nejlepší, co Foyt mohl pro svoje bezpečí udělat, je Geralta prostě zatknout. Přesto všechno ho měl zatknout, aby jeho rodina byla v bezpečí. Ale dobrý, nechal ho žít. Nechal ho jít, odejít z Blavikenu a varoval ho, aby už se nikdy nevracel. On kdyby asi nenaštval zaklínač Stregobora tím, že nechtěl jednak, aby ji pitval a druhak, aby Stregobor říkal, že odchází zpátky do Koviru a aby šel s ním zaklínač a on prostě na to neodpovídal. Podle mě, kdyby nenaštval Stregobora a Stregobor řekl, hele, stalo se to takhle a takhle, řekl by tu svoji část příběhu, tak všichni řeknou, aha, on nám zachránil čaroděje. Kdyby to řekl Foyt, on nám zachránil čaroděje, jo, protože nikdo už jiný do toho zasáhnout nemohl. Oni nám přišli zabít čaroděje, on ho zachránil. Tradá. Máš pravdu, no. Jo. No, ale já pořád si myslím, že ta figuruje ten strach z toho Oni vystřelili. Navíc, kdyby on tam ten Fold Caldemain říká, že to byly lapkové a že si to o nich zjišťoval 15, půl elf a další, že to nebyli dobrý, tak řekne, jo, ten byl na tridámském ultimátum, co asi tady chtěl dělat, koho on zabil, tady zabil toho, který zase byl v nějakým jiným Určitě, ale vem si, že je tam řečený, že kdo chce mstu železem jako vykonat, tak je braný jako jenom klasický zločinec, že tam se všechno řeší na soudech. Jo.
To je pravda. Jo, takže oni tam mají prostě nějaký soudní řád, něco nastaveného a Geralt to prostě přesto všechno jako porušil z dobrých důvodů, ale na špalku je hlava Foyta. Jasně, protože furt se za Renfri mohl postavit král Auduen. Přesně tak. I když byla teďko mrtvá, takže My nevíme, jak to dopadlo, že jo, s Blavikenem a Foytem a potom. Hmm. Jo. Ale jenom říkám, že podle mě, kdyby si nenaštval Stregobora a dal mu to tělo k pitě, tak on Stregobor mohl říct, on mě zachránil, anebo on mi tady pomáhá s tou dívkou. A tak jako myslím si, že buď ze sentimentálnosti to Geralt neudělal, anebo z nějakého sobeckého strachu, že možná nechtěl zjistit tu pravdu, přesně jak říkala Renfri v té věštbě. Což je... Nikdy nebude vědět. Nikdy nebude vědět. Takže podle mě nějaký věštecký schopnosti měla. A teď konci jenom otázka, zda byla prokletá pod černým sluncem. A nebo to byla prostě náhodná mutace. Nebo to byla náhodná mutace, nebo bylo to vyvolané tou nenávistí. Ale ty jsi mi říkal, že v tom seriálu, jak tam věští, nebo jak to říká dívka z lesa bude s tím osudem, ano. Že to pak dává větší smysl. Jo, určitě. A tak to se všechno pojí k tomu, že jsme si tu povídku vlastně nepamatovali tak dobře. A že jsem měl vlastně neoprávněný výtky k seriálu, který, když jsem si to teďka přečetl konečně pořádně i s poznámkama, tak jsem vlastně řekl, že to bylo použitý docela pěkně, proto aby to rozvinulo ten větší příběh v tom seriálu. A byla to první epizoda. Jo, že umírá a má ty věštecký ty schopnosti. Jasně. A tak ono tam, že jo, tam byly i ty momenty, kdy ona s ním byla v tom lese, když to aby byly, že jo, tam to v tom fojství, tak jsou v lese, vyspí se tam spolu a končí ta scéna, že Geraltovi se zdá, že ona mu říká přesně jako dívka z lesa bude tvým osudem. No. Jo, to nebylo špatný, to si myslím, že docela fungovalo. Ale to rozebereme. Ano, až budeme rozebírat stvárnění seriálový s touhle povídkou. Nějaký srovnání. Každopádně příště, na co se podíváme příště? Já si myslím, že je důležité, aby jsme si tyhle ty věci hledali, protože naše příprava stojí docela za pytel. Příště nás čeká, ty to víš, jo? Ty čekáš, až to najdu. Hlas rozumu nás nečeká, ale otázka ceny. Otázka ceny? Povídka otázka ceny. Jestli mezi tím vyjde nějaká bonusová epizoda, uvidíme, ale hlavní část bude určitě otázka ceny. Velice pěkný příběh. Už se na něj těším. Takže pokud se vám tohle to líbilo, nebo jestli máte nějaké výtky, napište nám to do komentářů. Určitě. A tahle povídka i všechny ostatní jsou na našem YouTubeovém kanále a na Spotify. Přesně tak. Zkusíme na Instagram a na sociální sítě dávat nějaký prostřihy a zkrácený věci z těchto povídek. Všechno. Reelska, fotky, zábavné momenty. Pokud to uděláme. Díky, že nás sledujete. Mějte se hezky.